Na zimním stadionu v České Třebové pokračovala městská hokejová liga. V jednom z utkání třetí části se utkaly celky z Ústí nad Orlicí. Konkrétně vedoucí tým celé soutěže Proplast a čtvrtý Skala tým. Zápas, který lze označit za derby, lépe zahájili hráči Proplastu v bílém. Do druhé třetiny vstoupili s vedením 3-0. Jejich čtvrtou branku přidal Miroslav Váně mladší. Za Skala tým v oranžovém se gólem prosadil Martin Morkes. Hattrick Tomáše Zavřela znamenal vedení Proplastu 5-1. Ještě ve druhé třetině upravil skóre na 6-1 Libor Teplý. Duelu nechyběly góly a došlo také na náznak šarvátky. Vždycky tyhle zápasy jsou vyhecovanější, jsou to furt standardní lidi, který do těch bytek jdou, ale nebývá to pravidlem, samozřejmě nebývá. Ve třetí třetině se hráči obou celků soustředili hlavně na střílení branek. Na 2-6 z pohledu Skala týmu snížil kapitán Jan Drost. V barvách Proplastu se do střelecké listiny znovu zapsal Libor Teplý. Na konečných 8-2 pro Proplast uzavřel Miroslav Váně mladší. My jsme hráli zakřiknutě a Proplast byl od začátku lepší, byli hokejovější. My jsme si nedali nahrávku, nevystřelili jsme na bránu, nebruslili jsme, faulovali jsme zbytečně, byly tam emoce. S výsledkem spokojený jsme, 8-2 je dostatečná spokojenost s výsledkem, výkon už nebyl takovej. Sezona se pomalu nachyluje a oba týmy už vyhlíží své konečné umístění. My jsme si řekli na začátku sezóny, když jsme teda obhajovali, že to bude hodně těžký, ale že s Bednou budeme spokojený, takže chtělo by to vyhrát ještě aspoň jeden zápas, těch tří nejlépe dva, být na Bedně. No. Musíme krůček po krůčku porážet jedno mužstvo za druhým a už nám ty mužstva zaplať pambu ubejvají. Řekl bych, že jsou tam ještě tak jedno, dvě mužstva, který by nás mohli ohrozit. Vyvrcholení celé soutěže je naplánováno na 22. března.